My tu máme dneska kiš. Kiš. Je jednoduché odvést pozornost stranou, nevšímat si svých stínů a problémů. Na co poukazujeme? Od čeho odvádíme pozornost? Dokdy toho máme nechat? Čemu se směje náš záškodník? A proč taky měnit sebe, když můžu změnit svět? To jsou otázky dnešního výkladu. Je to taková facka od karet, víceméně. Na to se všichni těší. Budu k tomu používat tarot pana Rohlíčka a padlé anděle. Ovšem, v jakém množství pořadí, sám netuším. A mám tady připravené skripty, abych do nich mohl nahlédnout, ale asi začnu tím, že si zamíchám karty a podívám se na to, na co poukazujete. Na co poukazujete? No vydaho, vytáhl jsem rovnou 4 karty. Otázek je 5, takže k ním dotáhnu jednoho padlýho anděla. Já si tady ty karty takhle odložím. Jednoho padlýho anděla mám. No a ten bude na závěr. Tak, první karta. Na co poukazujeme? A padá nám sem rytíř holý. No, mně tam chodí jedna věc. Už dlouho víte, co je potřeba udělat. Už jste to propřemýšleli, už jste to celý vymysleli. A mně ta karta říká, proč jako stojíš v místě, kde stojíš, když už víš, že máš být někde jinde. Co myslíš, že se ještě změní k lepšímu? Proč myslíš, že nějaké podmínky lepší nastanou a tobě se uleví v tom místě, kde jsi? Není čas vyrazit kupředu. Aha, on by byl. No a na co my poukazujeme? My poukazujeme na to, kdo vyrazil, kam vyrazil a proč. A vlastně si neuvědomujeme, že je v tom díl naší závisti. Si zase klidně někam odjel prostě. Zase si někam odjel do tramtárie. Přitáhne sem ještě covid a mi teď chodí. Na místo, abychom si sami řekli, jo, já bych potřeboval odjet. Na pár dnů, možná na měsíc. Možná bych potřeboval udělat změnu. Větší. Možná bych potřeboval změnit bydliště úplně. Možná bych potřeboval... Možná bych se potřeboval přestěhovat do zahraničí a začít někde úplně nově od nuly. No ale je jednodušší. Hodnotit kroky druhých lidí. Jak se rozhodli. Si myslí, že tamhle mu bude líp? Si myslí, že když se tamhle přestěhuje, že se mu najednou z ničeho nic povede? A hledáme mylné motivace jeho rozhodnutí. Jako kdybychom dělali, že... My víme přeci, proč on se stěhuje. Vždyť je to přece jasný, očividný. Realita má mnoho vrstev. A můžeme ji vyložit tisíci a jedním způsobem. Můžeme. A můžeme mít dokonce i pravdu. A přesto to nemusí být pravda toho, koho kritizujeme a hodnotíme. Takže poukazujeme na to, jak druzí dělají kroky, které se nám nepozdávají, jenom abychom odvedli pozornost a podíváme se od čeho
A máme tu kartu císaře. No. Chtělo by se mi říct, že odvádíme pozornost od toho, že vlastně nevíme nic. My to vlastně ještě říkáme jenom proto, abychom zastřeli to, že vlastně my nevíme vůbec nic. My si vlastně o té věci ani nic nemyslíme, že jsme si k té situaci nic nezjistili. A je lepší hned na něco poukázat, na to, že někdo něco dělá blbě, než abych připustil, že já jsem si nic nezjistil. Dává to logiku. Je jasný, že budu závidět někomu, kdo se odstěhuje do zahraničí, protože ví jak na to. Musel si nějaké informace zjistit, musel si sehnat nějaké bydlení, musel si tu cestu zorganizovat. Možná to plánoval. Já nevím nic. Já jsem se ani nedostal k tomu, abych snad otevřel mapu. Císař hodně mluví, málo dělá. Ptal to pana Rohlíčka. Vytváří nervozitu. Takže od čeho odvádím pozornost? Od toho, že jsem nepřevzal svou sílu. Vládu. Že jsem neudělal to, co jsem mohl udělat. Že jsem nezaujal stanovisko. Že jsem nebyl akčnější. A najednou koukám, všichni jsou pryč. A já jenom hudrám, jako krůta. Hudry, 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 hudry. Že jsou všichni pryč. Gratuluju. Dokdy toho máme nechat? Dokdy? Jako nejlépe hned. Protože tady je vidět, že já nepřestanu. Já nepřestanu tady vysílat vlny, že někdo něco špatně, co si. Takže nejlépe hned. 7 minut mi chodí říct, je maximum, co si můžeš dovolit v tuhle chvíli. 7 vteřin by bylo adekvátnějších, pokud chceš jít zpátky do svýho nitra a zjistit, co je vlastně tvoje přání. Otázka je, můžu přemoct takhle rychle mýho záškodníka? Čemu se vlastně vysmívá? Že se nikdy nevydám na cestu. Že to budu furt jenom tak jako mít v poli snů a fantazie. Ten záškodník vlastně bude sabotovat jakoukoliv myšlenku na to, že bych mohl něco změnit. Uvnitř sebe, nedej bůh venku. Po touhle kartu ani nevědu. Nevyjedu za kamarádem, který bydlí třeba 2 kilometry tady ode mě. Nevyjedu ani k mámě na návštěvu 30 kilometrů ode mě. Pod tímhle sabotérem neudělám nic, žádnou cestu, žádnou akci. On se bude smát, až bude pozdě, až se kamarád odstěhuje a máma zemře. To je hustý. Proč taky měnit sebe, když můžu změnit svět? A to je přesně karta Volodě, který se odvrací od toho světa. On se odvrací. Hraje divadlo. Vlastně v tom není žádné pozitivní vyústění. Mimo to, že věří v jakousi povrchnost. Ve svou krásu. V přemrštěné hodnotě činů, které tu hodnotu nemají. Lpění na starých výsledcích.
minulých let, které už hodnotu teď nemají. Odvolávání se na to, co bylo, na status, na majetek. Proč bych měl měnit sebe, když jde přeci mnohem líp? Změnit celý svět. A když to nepůjde, budu se jenom rozčilovat. A pak si pověsím ceduli na krk a půjdu demonstrovat. Ale co když jsem měl udělat jiný krok? Co když jsem měl třeba emigrovat? Co když už se mi tady nelíbí, jsem měl zvednout dávno kotvy a odjet někam pryč? Možná to udělal někdo jiný a já mu to teď závidím. Možná jsem byl slepý, ale teď už začínám vidět. To je téma. Kiš, kiš. No a my se uvidíme příští týden. Pa, pa.